Ahoj, tak po další době se zase slyšíme. Dneska vlastně si řekneme jenom takovou drobnost k uchovávání glazury. Glazury, jak už jsme si říkali někdy ještě před úvodem do glazur, nebo vlastně v úvodu do glazur, jsme si říkali, že je můžeme dostat buď v tekuté formě nebo v práškové formě. Prášková forma je možná lépe pro někoho uschovatelná, pro někoho je výhodnější tekutá. Možná i proto, protože už to nemusí nijak rozmíchávat, už to má vlastně naředěný v tom správném množství. Ale kdo používá práškovou, tak si taky musí samozřejmě dát do tekuté podoby. Ale můžou nastat chvíle, jako jsou třeba v keramické dílně prázdniny nebo dovolený, kdy tu glazuru nepoužíváte. A když glazura delší dobu stojí, ono jí stačí i den, některé glazuře strašně málo času k tomu, aby klesla. Takže vlastně nahoře máte glazuru, teda, pardon, nahoře máte vodu a dole máte glazuru. To ukážu tady, jak to takhle vypadá. Jo, nevím, jestli to tam uvidíte, nahoře je voda a pod tím je vlastně taková trošku stvrdlá glazura. Také ji můžete nechat, když opravdu každý den používáte, nebo aspoň jednou, dvakrát týdně. To nevadí. Ve chvíli, ale kdy další dobu nepoužíváte, tak je trošku zbytečný ji takhle nechávat, protože čím déle ta glazura stojí, tak ona, i když je ve vodě, tak jakýmsi způsobem tvrdne. Zase některá víc, některá míň. Některá jde opravdu rozmíchat i po další době, a nejsou problémy. Některá s tím má ale poměrně velký problém a tím pádem mi taky. Protože rozmíchávání glazury je dost náročný, všude to stříká, musí se to jenom škrabat. Takže je pak nejvýhodnější tu glazuru nebo ten galimex otevřít, nechat usadit glazuru na dno, čistou vodu nebo relativně čistou vodu odlít a nechat tu glazuru úplně, ale úplně uschnout. Ona vám stvrdne a udělá vám vlastně takový jakoby kámen, se z ní stane. Každá schne trošku jinak, podle toho, jakou má konzistenci, co obsahuje. Některá vám hezky schne fakt do kamene, takže pak ji musíte skoro rozbíjet kladívkem. Některá vám udělá takové jakoby šupinky, nevím, jestli to zase vidíte, jo. Na povrch třeba a dole pak už je lépe. Některá vám uschne hezky do měkkýho takového kamene, který ve chvíli, kdy začnete škrabat. Jo, tady už mám vlastně naškrabaný. Tak ve chvíli, kdy to začnete škrabat vidličkou, tak se hezky drolí, nebo můžete i mačkat tou vidličkou nebo nějakým jiným nástrojem a hezky se vám drolí pod rukama. Bohužel ne všechny opravdu to takhle lehce dávají. Některé dělají takové šupinky, které jsou poměrně špatně rozmletelné. Takže pak už je opravdu dobré si vzít buď lžičku nebo něco, čím, kde budete mít větší sílu se do toho opřít, abyste to krásně nadrtili. Jo? Nebo to opravdu škrabat, ono se vám to hezky takhle, to udělá takový prášek. Čím lépe to rozdrtíte, tím se vám to pak bude lépe rozmíchávat s vodou. Co tady s těma to, co se tak jako špatně
jo, skoro nejdou, tak jde trošku škrabat, ale je to těžší, tak pak opravdu opatrně, jo, někdy i nějakým nožikem trošku si to rozdělat na menší kousky. Je s tím piplečka, ale opravdu se tady tato piplečka vyplatí, protože kdybyste to do tady této strtlé glazury nalili vodu, tak zajedno ta voda se do té glazury bude strašně dlouho vpíjet, než ji opravdu promočí. A za druhé se vám bude stejně špatně rozmíchávat. Takže je dobré si dát tu práci a pořádně ji natrolit. No a ve chvíli, kdy ji takhle necháte ustát, nadrtíte si ji, tak klidně už pak můžete zase zavřít si ty kelímky a můžete si to dát do poličky. A nechat to takhle uchovat klidně 2 měsíce, klidně i díl. Glazura nemusíte se bát, že vám vyschne, protože už suchá je a dobře se vám bude rozmíchávat. Tak, ať vám to jde. Čau.